Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Mé jméno je Tereza Bušová, mám na starosti chod Galerie Kvinák a dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní vernisáži a krásné výstavě. A dřív než předám slovo hvězdám dnešního večera a největší hvězdě, ano, Kláře Sedlo a její kurátorce Renace, tak bych vás v první řadě vám chtěla poděkovat, že jste přišli. Doufám, že si dnešní večer užijete a jenom v krátkosti vám představím naší galerii, která byla vybrána vámi dvěma a moc za to děkujeme, protože jste hledali něco jako klub pro úžasného uhořího muže, který konečně dorazil do Prahy a je tady vystaven. A naše galerie díky tomu, že není o bílých stěnách, ale je o stěrkách z dílny pánu Kozemu, kteří stojí vedle mě, je pokrytá různými stěrkami a tak se v tom klubu blíží. A my jsme moc rádi, děkujeme za tu příležitost a za tu výstavu a předávám slovo a holky, je to vaše. Díky moc. Děkujeme. No, máme, že se povedlo, že jo? Uhoří muž může být spokojený. Uhoří muž je nadšený. No a my jsme nadšený teda hlavně, jako když vidíme tady ten ohlas toho, jako co my jsme tady spunktovali, že jsme říkali, že vlastně pozveme si vás na to, abychom vám představili někoho naprosto fenomenálního. Koho si stvořila? Je to tak, no. No tak povídej. No, Uhoří muž je prostě superstar. Když se mě vlastně Renata poprvé zeptala, kdo to jako je, tak jsem říkala, no superstar, prostě, to je jasný. A to byla vlastně první myšlenka, která mi přišla do hlavy, když vlastně jsem vytvářela Uhořího muže, tak jsem měla v hlavě tuhle vizi a nějaký základ jeho povahy. No a čím víc jsem ho vlastně malovala, tak tím víc se mi utvářel celý jeho příběh, historie, zážitky. A tyhle ty příběhy Uhořího muže si vlastně můžete přečíst na novinových výstřižkách, které jsou nalepené všude tady možná dole. A dole pak je ještě Shannon, kde jsou výstřižky zařazené. A to jsou vlastně rozhovory s Uhořím mužem, články o Uhořím muži, on tam mluví o sobě a tak dále, takže se s ním můžete seznámit blíže. No a tím vlastně Uhoří muž přišel do života a já jakoby vytvářím tyhle ty persony nebo charaktery už nějakou dobu, ale tohle je úplně poprvé, co má vlastně ta persona samostatnou výstavu. Ono je naprosto totiž fascinující to, že Uhoří muž je fenomén, že jo? Je to hvězda, která vlastně se proslavila v 70. a 80. letech, proto my jsme zvolili i outfit, jako tak podobně, trošku jsme vás nabádali, nikdo se odvázal, někdo úplně ne, Klára si speciálně teda letěla až do Londýna, ty boty. Jako pro boty. Teď kecá, tam měla výstavu. Já tam měla výstavu, jo. A pak jsem z toho objevila ten obchod s těmahle botama. Jako bylo to opravdu teda, jako vyplatilo se, protože, ale nerada bych, aby tvoje boty strhly jako veškerý fame, jako veškerý výstavy, jako se, jo. To stojí za to, že jo. Každý si hodí, je to super. Ale ne, jako chtěla jsem říct to, že vlastně je to bytost, která v těch 70. 80. letech se proslavila vlastně v této době, ale potom se stáhnul do ústraní. Jo. Protože to, co okolo vzniklo, tak on si nedával. A to je důležitý, protože hlavní gro toho příběhu Uhořího muže je o konfliktu vlastně jeho povahy s tím vnějším světem, protože on je introvert, jakoby, taková jakoby ujemná umělecká duše a nejednou vržená do toho světa slávy a tak, což si jako svým způsobem užíval a byl za to rád. Ale jelikož neměl možnost se jako schovat, že s těma uhoříma rukama, že jo, každý pozná na ulici. Prostě, a nohama taky. A nohama, že jo, ale ty schovává do boku, takže nemusel jim vidět. Ale ty ruce, že jo. No a tak prostě začal jako pod tím trpět, protože neměl možnost být chvíli sám a vlastně tvořit. No, což vlastně vyústilo v to, že se na úplně vrcholu své slávy rozhodnul stáhnout do ústraní a vlastně zmizel. No, zmizel, tak zmizel. No, on doopravdy zmizel. No. A od té doby vlastně všichni se snažili zjistit, kde přebývá, nebo, ale nikdo ho nevěděl. Nutrie by mohli vyprávět. Ale nutrie by mohli vyprávět. Protože v 90. letech se jedny noviny z důvěryhodného zdroje dozvěděly, že Uhoří muž přebývá někde na samotě, v nějakém lese nebo kde, a že vystupuje vlastně pro lesní zvěř a pro nutrie. A strhly se velké spekulace, jestli je to vůbec pravda, jestli se zbláznil nebo tak. No a to je vlastně druhá část té výstavy. Některé obrazy se věnují tomu jeho jakoby slavnému období.
A pak jsou tady obrazy, které odkazují na to, jak třeba potřebuje být chvíli sám se sebou, jak potřebuje ten klid, a nebo právě i na ty nutrie, ty můžete dole najít pár nutrií. Tak, což se promítlo do mý imaginace, to, že žiju v Holešovicích, kde je nutrií spousta, takže to je jako jasný úplně. No jasně, takže tohle to jsou vlastně dvě formy výstavy. Když byste se potkali s Uhořímuže? Kdy tě oslovil vlastně k tomu, aby se vrátil, chtěl se znovu dostat, protože mu to chybělo, že? No jasně, je to asi rok zpátky, to je zajímavý právě, protože Uhořímuž, když se stáhnul jakoby do ústraní, tak se vlastně rozhodl, že už nechce dělat rozhovor, už nechce, aby ho někdo fotil, ale že jediný způsob, jak bude komunikovat se světem, je pomocí těch obrazů. A to je tady i v jednom rozhovoru, někdy je ten někde dole. A řekl, že pokud někdo o něm bude chtít něco vědět, tak musí přijet prostě a namalovat si. No, takže tak to bylo všechno jako paparazzi, že to bylo úplně jako sakra, že neumí malovat, co budeme dělat, že? Takže vlastně tohle jako taková dokumentace prostě života Uhořího může pomoci těch obrazů, což je teda jediný jak Uhoří muž jako by chce být teďka vidět. Prostě. Bej tam sám a ty nutrie, že jo. Takže vlastně na Smíchově je teď jediná možnost, jako kde, přesně, vlastně, kde ho vidět. No, kde ho vidět, potkat. Dobře, samozřejmě tyhle ty obrazy, protože vždycky říkáme, že vernisáž je takový jako slavnostní zahájení. Jedná, zrušíš tady. Tak se vyjádřit. Ne, napadne mě Gintergrass a prchový bubínek a dokonce a nám jste na úloži. To asi jste nečetla, to byste nečetla. To se doplňte, protože to se krásně propojuje. No, muž. Tak se ho musíš zeptat, ještě. Tak jí zamlčel něco. No, to už mě řekl. Tak je tajemný, že taky nevím. No právě. Jsou věci, které ani mě neřekl. Je pravda, že kdo ví, co se ještě dozvíme o dnešním večeru. Každopádně, jak jsem chtěla říct, že tyhle ty obrazy, protože u těch tvejch obrazů, že který jsou plný symboliky a vůbec tak jako těch příběhů a hlavně se v tom toho dá hodně najít a hodně hledat, tak je zapotřebí si trošku u toho popovídat. Jak říkám, vernisáž jsou taky narozeniny, že taková oslava, slavnostní zahájení. Takže my plánujeme komentovanou prohlídku, takže budete mít někdo zájem, tak 16. června to se potkáme zase tady a budeme se těm obrazům věnovat tak jako podrobněji. Jenže, já bych to, chceš ještě něco? Já myslím, že takhle budeme, pokud prostě vás zajímá víc, tak doporučuji přečíst si ty novinové střižky a tyhle ty věci a samozřejmě ještě všude tady jsou vylepený plagáty z dob jmenuje největší slávy, prostě i plagáty vlastně na tuto výstavu přišlo výtvarně. Jako je úžasná vlastně tato galerie, která fakt se k tomu hodí, protože nebylo snadný najít galerii, která působí jako klub. My jsme si říkali, že jako přímo to vystavit v klubu, to asi ne, to nejde, to není ono. Ale jako galerie, která fakt tak působí, tak nás to úplně dostalo, hlavně když jsme přišli ještě jako do té spodní části, tak jsme říkali, to je neuvěřitelný. Jo. Takže budeme rádi, když si ten dnešní večer užijete. A samozřejmě nás tady čeká muzika, občerstvení, obrazy, že jo, hlavně. Ale jelikož jsme připraveni? Jo, jelikož Klára měla nedávno narozeniny, tak já bych jí strašně ráda tuhle tu výstavu jako její kurátorka věnovala právě tu narozeninu. Děkuju. A tady z galerii, která by ti taky ráda něco věnovala, jsme se domluvili, že něco k dnešní výstavě special pro tebe budou mít, tak co, neseme? Jo, už se to chystá. No, tak pozor. Jsem nečekala, to tak. Uhoř na paprice. Tak, Klaro, jsi skvělá. Uhoří muž dokonce na dortu. Takže to tak je všechno nejlepší. Tady máš knítičku. Všechno nejlepší. A tady to je, tak si můžeš něco přát. Něco si přejo. Tak. Díky moc.